Dovolte mi, abych vás přivítala v obřadní síni úřadu městské části Praha 5 a představila vám pana Marka Kukrle, radního městské části Praha 5. Vážený pane odávající, dovolte, abych vám představila zde přítomné snoubence pana Viktora Čapka a slečnu Radku Onderkovou. Oba snoubenci znají navzájem svůj zdravotní stav a nejsou jim známy žádné okolnosti, které by jim bránily uzavřít manželství. Snoubenci se dohodli, že budou užívat společné příjmení Čapek Čapková. Nyní vás prosím, abyste se ujal slova. Děkuji. Dobrý den. Vážení snoubenci, dnešní den je pro vás jeden z nejvýznamnějších, protože jste si ho zvolili svým dnem svatebním. Manželství, tak jako v životě každého z nás, je jistě mnoho výjimečných a krásných, ale mnohem více těch obyčejných a všedních. A ty sebou někdy přinášejí i různé starosti, trápení a problémy. Především pro takové dny je potřebná vzájemná tolerance a důvěra, schopnost si umět navzájem naslouchat a je-li to potřebné, také si odpouštět. Přál bych vám, aby těch hezkých a příjemných dnů bylo co nejvíce. To ale záleží jenom a jenom na vás. Abyste se z nich uměli společně těšit a ty ostatní, abyste dokázali taky společně překonávat. Dovolte mi, abych vám v dnešní den také připomněl vaše rodiče, jejich trpělivost, lásku a podporu. To vše vás bude provázet jistě i dál a jednou to vy budete vracet i svým dětem. Začínáte dnes společnou cestu a začínáte dnes spolu a pro sebe vytvářet to nejkrásnější místo na světě. Váš domov. Přeji vám, aby v tomto domově bylo dobře nejenom vám, ale všem, kteří ho budou s vámi i sdílet. O svatebním dnu se říká, že je to ten nejvýznamnější, ale především ten nejkrásnější. Dovolte mi popřát vám na závěr, kromě toho obvyklého hodně štěstí, aby nezůstal nejkrásnější jenom ten dnešní den, ale aby vám z něj kousek té krásy a pohody zbylo právě pro ty všední, obyčejné, ale společné dny vašeho manželství. Prosím, povstaňte. A nyní se táži vás, pane Viktore Čapku, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou slečnou Radkou Onderkovou. Ano. A nyní se táži vás, slečno Radko Onderková, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným panem Viktorem Čapkem. Ano. Děkuji. Protože jste oba splnili všechny podmínky, které vyžaduje právní řád České republiky pro manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Prosím, abyste si jako symbol vyměnili studní prsteny a poprvé se jako manželé políbí.